Čau lidi, vítám vás u dlouhodobého informačního videa a myslím, že to bude 16. informační video a o tohle videu budu vysvětlovat, proč dlouho nevyšlo žádná videa. Takže, proč nevyšlo, to je z toho důvodu, že jak všichni víte, jsou letní prázdniny, ale já prázdniny nemám. Já chodím do práce, ale teď jsme měli prodloužený víkend, takže jsem odpočíval, ale dneska mám natočený dvě videa. A to ohledně, že mám natočený video opět jízda osobní vlakem s motorovým vozem 754 Regio Sprinter osobní vlakem číslo 18.010 a mám to natočený ze stanice Prachatice, protože ze Strunkovic nad Branicí jsem netočil, protože jsem seděl na takovým prvním místě, takže jsem to prostě nenatočil. Takže máte aspoň z Prachatic to Černého kříže. Tam jsem pak přestoupil na vlak směr Nová Pec. Tam taky možná všichni znáte Novou Pec, tam možná jezdíte i na dovolenou, na Šumavu, ale lidi. To poručuji všem, nejezděte na jižní Šumavu, protože máme tam totální polomy po pouštích, lesy jsou úplně polámaný, úplně masakr. To se proto Národní park Šumava uzavřela lesní cesty, například Schwarzenbergský kanál, potom uzavřelo lesní cestu na Stolicník, potom z Nové údolí na Stolicník je uzavřen a potom je uzavřen lesní cesta na Plešní jezero, takže prostě lidi, nemá to cenu ještě na kole tam, protože jsou úplně uzavřené cesty a myslím, že to bude uzavřený od 1.7.2021 do 30.9.2021. Takže všem to poručuji. Všem to poručuji jet na západ Šumavy, protože tam není takový polomy, nebo nejsou tam polomy jako u nás na jižní Šumavě, tak se opakují. Nejezděte na jižní Šumavu, máme tam polomy. Nikam se nedostanete na kole, nikam vůbec. Jedině se můžete dostat z Nový Pece přes Perněk, potom Horní Branou, potom přes Hůlku, jakoby Horní Braná zastávka, Černá v Pošumaví, potom Hradslav, tam jdete kolem Lipna, a potom musíte vydat na Dolní Vltavici, tam je přístav, na přívoz, ta vás odveze na Kyselov, tam pak se dostanete zpátky kolem Lipna na příští Hotu, nebo prostě, ale prostě po lesních cestách se nikam nedostanete. Takže neříkám, že vás toho nutím, ale jenom doporučuji. Takže to je první věc. Druhá věc. Možná jste si všichni všimli, že nám počet operátorů stouplo na neuvěřitelných 355 operátorů, předtím jsme měli
58, ale nám to vlastně kreslo na 355, ale já v tom neřeším, protože lidi, koukal jsem se na statistiky odběratelů a všiml jsem si, že neodběratelů je tam neskutečných 93%, opakuji, 93% je jich je neopratelů. Takže lidi, kteří má odběr, tak se přihlašte mému kanálu Vojtovo Šumavské vlaky CZ. Opakuji, přihlašte se k mému kanálu Vojtovo Šumavské vlaky CZ. A operátorů je jich jenom 7,3%, to je teda málo teda, musím říct, no. No, nevadí, ale pozitivní je, že operatelé stoupají. Šlednutí stoupají a prostě tak, no. A jo, a lidi, chtěl bych, abyste dali odběr mému kamarádovi na kanál Picos. Opakuji, Picos. Je to můj kamarád, Pizza, chodili jsme spolu na intro, na střední škole trhové sliny, takže mu dejte prosím odběr, ať má aspoň 200 operátorů, ať je třeba i se mnou, ke 300 operátorů, to je jedno, to je na vás. My se blížíme pomalu, ale ještě ke 400 operátorům. To je teda velké číslo, takže lidi, pokud chcete, abychom se dostali ke 400 operátorům, tak musíte odebírat můj kanál. Takže opakuji, přihlaste se mému kanálu Vojtovo Šumavské vlaky CZ, dejte odběr neboli subscribed. Opakuji, dejte odběr neboli subscribed. Tak. OK. Já se s váma loučím a pokud se vám toto video líbilo, rozhodně mě se momenty ohodnit lajkem. Pokud chcete být informováni o další videí, tak rozhodně dejte odběr, neboli subscribed, tam máte i zvoneček, aby vám nic neumíklo. Třeba toto video, nebo i další videa. A napište to do komentářů, jestli chcete, abych natočil parní lokomotivu kafejmlejnek typu 310, protože teďka u nás ještěli parní lokomotivy dopravcem České dráhy. Ale já se bohužel jsem to nenatočil, nebo bohužel jsem to nenatočil a už mi jeden fanoušek Ondra nějaký. Ještě jsem nenatočil Café Mlejnek, bohužel ne, ale natočil jsem aspoň vagóny z Československých státních dráh. Jsou tam ve volách odstavené, ale palní lokomotivu jsem bohužel neviděl, takže... Ale nevím, jestli mám natočit palní lokomotivu, jestli umí čas se tam dostavit, ale obsali tam, že 16. července má jet myslím, že volali Polna na Šumavě, potom má jet další den, nebo má jet 20. července, má jet pak volali Černá po Šumavě a zpátky, takže, ale napište do komentářů, jestli jste byli v těch akcích ve Volarech, a jestli jste se s tím zvezli, palní lokomotivou Café Mlejnek.
Rozhodně mi to sem napište. Do komentářů. OK. Já se teda s váma loučím a čau.